Přesně, přesně, přesně. My vás zdravíme, je tu se mnou Kise, konce i s QR kódem, kdybyste chtěli se připojit na Discord, stačí. A určitě to bude chtít nějaký peníze, jo? Tak si dávejte pozor. Dávejte si pozor na své bankovní karty, abyste nepřišli taky o prachy. Jo? Ne, to byla samozřejmě prdel, je tam QR kód, s tím si můžete, nevím, co si s ním můžete, můžete si ho strčit třeba do prdele. A my jsme u další mapy. Jak jsem říkal, každý video jiná mapa, nikdy ne stejný. A když už to bude, tak to bude nějaký něco zajímavějšího. Jo, da, takže jdeme na to, jdeme na to. Tak já teď nevím, co si mám vzít. Otoval jsem o random. A teraz, mám tady vybrat si nějakou ze čtyř nesmyslů. Nebo co to je? Mám si vzít hrdinu nebo ne? Tam dole máš tři možnosti, daj o random. Čekaj, nemám. Samo. Paladin. AR. Kde to je? Jo, tady. Tom, v tom boxe, čo máš otvorený. No. Vpravo dole. Vpravo dole. AR. No, tam máš AR. Tam máš nějaké SD, AR. Ty jo, tak jsem absolutně slepej. Já si tam něco vezmu. Já si vezmu šamana, vole. Já nevím, co si vezmu. Mám to docela zoomnutý, jako mi přijde, no, ale dobrý, no, líbí mi. Dobrý, Guardian, najebal to pes. Guardian. Phoenix. Je tam Phoenix? Boj sa volá, že Phoenix, či čo? Tak. Prečo mám kontrol nad svojimi jednotkami, ale okej. Okay. Já jsem si vzal šamana, budu doufat... Já tam jdu zatím, pojď si ty jednotky... Počkej, zatím nechoďte, choďte, choďte, choď. Kdo to je se svýma jednotkama? Oni jdou automaticky. Samo. No, to je samo, však to se... Jdem, jdem, to nevadí, jdem do útoku. Pojď tam se vším. Jdem aj s hrdinou teda. Já můžu ovládat všechny jednotky, to jsem rád. Už to tam sypu. Můžu ovládat vaše jednotky, to je paráda. Jsou všemocný. To zvládu. Já se snažím dělat serpenty, tak doufám, že nás zachránějí. To doufám. Když nás nezachrání, to tak už jí. No to... To asi ne. Weapon shop. Serpenti! Tak. Mám healing wave, tak to snad samozřejmě známe. Nic extra, nic zajímavého. Vybral jsem si zase to, co vždycky. Hildný, no. Musíme vyhrát, Kisejme, jedi to jasný. No však... Jsem tu jako morálna podpora, tak to musí stačit. Ale docela mě děsí ten malej cooldown. Jochu, tak tyhle footmeny jsou dobrý, ty jednotky tam chodí automaticky. Konečně něco, kde s těma jednotkama furt jenom nekempíš, viď? Však jako můžeš, ale to to robit nechce teda. Jo, já jsem slabý kokot, čo ti je? Koľko já dávám damage'u? Si 10? Čo a shit? Jak jo? 0 damage, kokot. Dobre, No? Třeba bych leveli. To vlastně nič nerobí, tu se upgradeujem když tak tých... ...fenov, hej. Ty ve potřebuji prachy hlavně, a moc jich nemám teda. Já tento můj úplný čurák, on je úplně k hovnu, tento Guardian. Co nič neví. Já nemám žádné spely, já prostě sklony pochcaté, potom mám nějaký... Čo, purification. Robí. Ty vole, ale tahle verze je docela dobrá, takže tuhle doporučuju. Čo je dobrá, ale povedme. Čím je dobrá? Je to sklovený Bitcoin miner určitě, ale nevadí. No je dobrá v tom, že to ty jednotky posílá automaticky. To je fajn, to je určitě fajn.
Ale jak to, že tomu týpkovi to neposíláte jedno automaticky? To se dá vypnout? Asi. Autosend má, že on off, takže... Jak si to zvolit? Já jsem dal off a pak tam pošlu víc jednotek. Okej, okay, já, ne, já tam poslám stále, nebo to nechci. Ale zabil, ale nějak velkou prstůca, ale... Jak rychle skapíňám, to čo je za shit. To vlastně robí všetko. Jaké itemy. SPs, protection shop, creep shop. Dobrý, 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 zatím jako si nestěžuju. A teraz můžem upgrade na tier nový, aha. Teraz můžem upgrade na tier. A kolik potřebuješ peněz na týr? Tisícku. Jako hero puši. Tisícku na prvý. No tak snad to vyhrajem, no. A to chci vidět. Můj hero taky slabý. Počkej, že robí. Jdeme tomu ojmu? Tomu ojmu zajebalo. Je, to je debil, on chcípnul, jo. To je zase týmer. Protože já nemůžem útočit na tohto kokota, to čo je. Cože, no jo. Proč já nemůžem utočit, to je zavičený, no. On skapíněm, to je taková otrava toto. Jako, já jsem zatím moc neviděl, teda. Jaké aury můžem dať? Dáme... Tam. Plus 3 armor. Čo to je? Čo je? Aha, či to už to má. A peniaze nemám. Ty on mi vysává manu? Cripple. A stovečku a to je všetko. Jaká bída. No tak to ty vole. Já nemám ještě ani toho litra posranýho. Odkiaľ mají oni takéto jednotky? To oni už si upgradeli jakože bejsku. Ty zajebal, ne? Ty vole. 8. Já jsem mal 4. Proč já jsem mal 4, on mal 8. Odkávalo vlastně, to čemu zajímalo kokotovi. Jo kamaráde, bude to zajímavý no. To bude. Já, no. Já ještě nemám ani upgradelo, takže to bude dobro. Já s tímto mojím herom toto vlastně urobím. Co nečekáš, budeš taky slabý strašně. The Guardian, tyhle, že to asi co to tady je za debila najednou. On má nějaký ogry, vole. Kde tady se bral? Čo nemám manu. Já chcem manu. Prostě bez many. Čo tu je? Ancient Hydra, co ti zajebalo? Cože, kde se tady zjebala nějaká Hydra, ty vole? To je hero? Kde se tady vzal nějaký Evil Lord? Nevím. Ty vole, to čo je, ten můj teleport, je taká šitka. Udrá hodinu, než jsem o tom portně. Aj, to je smrtka tutu. Je ten můj hero. Zajebalo mu? Pojď musím pro manu. A proč je mám manu? Já chcem manu. Já ti manu někdo. Chceš jít trošku blíž k tomu midu no, tam ti to trošku... Je tu mi to dalo manu, a? Kde jsou? Kde mám hera? Já jsem skápal, já nevím, kde jsem bol. Ty nevíš, kde máš hrdinu, jo? Ne, já jsem ho ztratil prostě, já jsem ho vyskápal. Teď, okej, okay, to je jako s tímto jenom toho neurobím, no. Ty, on má plus 5 útok, ty vole. No. Ty jeho dávaj, jak si vidně, jeho, on má plus 5 útok a ještě má nějakou auru, děsivou. On má 11 level hera, má, už očivě má dvojku hlavnou budovu. Já mám 6. Počím, mám 5 útok, já nemám nič. Odkiaľ má toľko peniazí, čo mu zajebalo? No, to mě taky zajímalo. To nakradol? Joinkol. A já nedávám damage, prostě s tímto hero. Já taky ne. Hele, ta lučišnice má 39 útok a já mám... Já mám 30. 21. počkej. Hele, ta jeho lučišnice má větší útok než já hrdiny. Porno.
tohle. Proč mám sdílení jednotek, kurva? Nevím. Ty vole, ty mají takový útok, že... Že mám nad nimi kontrolu z nějakého důvodu. Vím proč. Ale mám prostě kontrolu nad svojimi jednotkami. No, ty to nemůžem porazit, čo mě jebeš. Ty vole, mě to rozseká absolutně. No a to jsme prehráli. Já nerozumím, odkud tento člověk nabral toľko peňazí na všetko. Ty kráso, tak to, že má takový damage prostě. Já nevím. Mně přijde, že když tady upgradeneš damage, že ti to strašně zvedne útok. Já jsem upgradeal damage a já mám hovno z toho. Já prostě jsem mrtvý. Tak, jakže se jmenovala ta mapa? Foodman Frenzy 5.8.6. Něco tak, jo, nějaká pičovina. Dobre, takže toto byla sračka. Doporučuju, vynikající mapa, vynikající, určitě si ji zahrajte, budete velmi potěšení. Oni už rozsekali všechny, nebo? Asi, jo, no, teď zomrali tuším. Jo, vlevo už jsou taky, vlevo už jsou taky dole a vpravo, a jo, tak to je nás rozsekali docela rychle, co? To nechápem, akože tento růžový hra sám? Já tomu nerozumím. To čo oni spravili, čak tyto zelený tu stojí? Asi mu posílali prachy. Asi mu posílali prachy. Oni prostě asi nafidili jedného člověka, no ten ružový hrál sám v podstatě a všetkých pozabíjal. Asi mu posílali peníze. A my se uvidíme u další skvělé mapy. Doufám, že se vám líbila. A uvidíme se. Mějte se. A.